Já vám přeju krásný den tady u mého dnešního povídání, kterým bych vám chtěla odpovědět na otázku, která se hojně množí v posledních mailech. Velmi často mi píšete, jak je to možné, že jste bez chuti něco změnit. Bez chuti nějakým způsobem projevovat emoce. Bez chuti do čehokoliv se pustit. Protože zkrátka, do čehokoliv se pouštíte, tak cítíte už dopředu, že na to nemáte sílu a energii. A píšete, že vám prolítne občas hlavou, že by ta změna byla nutná, ale že se zkrátka do ní nějakým způsobem neumíte pustit anebo nevíte, kde na to vzít sílu. Víte, já vždycky, když tohle slyším od někoho, tak mu říkám, ať si odpoví na 4 otázky. Ta první otázka je o tom, koho máte kolem sebe. Víte, jedna věc je obklopovat se lidmi, kteří vás podporují a inspirují. A když vás napadne nějaká změna, tak vám zkrátka pomůžou se neustále posouvat dopředu. A druhá věc je, pokud máte kolem sebe lidi, kteří vás nejen nepodporují a neinspirují, ale ještě vás tahají za nohu zpátky do toho bodu, kde vy nechcete být. Jsou lidé, kteří si do svého života nemůžeme až tolik vybrat. Alespoň ne hned, to znamená, pokud máte spoluzaměstnance nebo rodiče, tak samozřejmě je tam zkrátka, teď v danou chvíli máte tak, jak je máte. A rodiče, jak předpokládám, tam i zůstanou. To samý ostatní příbuzní. Ale je pouze na vás, jestli vy budete jim chtít věnovat váš čas. Jestli zkrátka budete poslouchat destruktivní řeči, jestli budete neustále poslouchat nějaké pesimistické věty o tom, jak se vám něco nepovede, jak byste měli být spokojeni s tím, co máte a jak byste neměli měnit, pokud možno vůbec nic. To je věc, nad kterou je třeba se zamyslet hned v tom prvním kroku, kdo tvoří tu skupinu lidí kolem vás. Víte, lidem, kteří nějakým způsobem z vás odčerpáváte energii, nebudete připadat zajímavější a nebudete jim připadat nikdy ani hodnotnější, pokud to budete dělat dál. Lidé si zvyknou na ten standard, který jim každodenně poskytujeme, a pak to berou za normu. A ve chvíli, kdy vám dojde síla, kdy vy nebudete moc, kdy vy zkrátka jednou nebudete moc, tak vám ještě vynadají nebo vám dají najevo, skrze svoje emoce, svou nevoli. S tím, že nemůžete, budou říkat, že nechcete, že na ně kašlete a tak dále a tak dále. A je pouze na vás, jak toto vyhodnotíte. Jestli se uvrhnete do role oběti a budete přemýšlet o tom, jak to máte těžký a ještě přidáte plyn, a nebo jestli se zastavíte a řeknete si, tady je něco v nepořádku. Protože místo, aby mě styky s lidmi kolem mě těšily a nabíjely mě energii, tak mě odčerpávají a já každý den přemýšlím o tom, jak to vlastně zvládnu. Takže první věc na té vaší cestě je, přehodnoťte, koho máte vedle sebe. Zkuste se zastavit a říct si u každého člověka, s kterým trávíte pravidelně čas, zdali vám energie dává nebo bere. Zdali vás svými řečmi motivuje k tomu, aby byste se každý den mohli zlepšovat, anebo zdali vás nutí k tomu, abyste stagnovali na místě a svoji energii, čas a sílu věnovali pouze jemu. A popřemýšlejte o tom, kteří z těch lidí v tom vašem okruhu musí zůstat a kteří ne. A ti, kteří z vašeho nynějšího pohledu tam musí zůstat, jestli opravdu musí spotřebovávat tak velkou část vašeho času, vašeho energetického fondu. Druhá otázka, kterou vždycky dávám lidem, je, jak jste spokojeni v práci. Víte, každý z nás pracoval někde, kde mu to úplně nevyhovovalo. To je standard. Kor na začátku, když se teprve rozkoukáváme nebo sbíráme pracovní zkušenosti. Podstatou není, abyste hned dělali to, co vás naplňuje blahem a to, co prostě si myslíte, že je vaším posláním, protože může nějakou dobu trvat,
než vůbec svoje poslání najdete a než zkrátka přijdete na to, co vás opravdu naplňuje a baví. Ale podstatou je, abyste, pokud jste v nějaké práci, se nedostali do destruktivního režimu, který je o tom, že už když jedete autobusem do práce, tak máte sevřený žaludek a je vám špatně, že tam vůbec jedete. Nebo když máte promluvit s kolegyní, tak se vám dělá zle a víte, že se dočkáte nějaký urážky, výsměchu nebo ponížení. Pokud to máte takhle, tak ať jste v jakékoliv situaci, tak zvažte, jestli nemá smysl odejít. A opravdu začít někde jinde, kde třeba to necítíte, že to bude nadlouho, ale kde můžete pokrýt to mezidobí, než si ujasníte svoje priority. Práce by vás neměla vyčerpávat takovým způsobem, že pak už nejste schopni myslet na nic jiného. To znamená, že nejste schopni budovat kvalitní osobní vztahy, že nejste schopni se starat sami o sebe, myslím v tom mentálním slova smyslu, a že zkrátka nejste schopni vůbec vnímat okolní svět. Takže o lidech, kteří vás obklopují, je práce z mého pohledu druhou věcí, která často uvede člověka do nějakého kolotoče, díky kterému vlastně přestane žít a začne, dá se říct, jenom přežívat. Třetí otázka, kterou lidem pokládám, je, jak moc dáváte najevo emoce. Jak moc dáváte najevo emoce? Ještě jde pochopit určitá rezervovanost v zaměstnání. Ještě jde pochopit určitá rezervovanost v určitých vztazích. Ale pokud neumíte dávat naplno emoce ani v osobních vztazích, pokud se neumíte otevřít vlastním rodičům, sourozencům, pokud se neumíte otevřít přátelům, partnerovi nebo partnerce, tak je někde problém. Pokud v sobě dusíte emoce, pokud neumíte dát city najevo, pokud neustále přemýšlíte jenom o problémech a o negativech, tak se nemůžete posunout dál. Zhodnoťte, jestli váš život, váš osobní život žijete naplno. V tom emočním slova smyslu, jestli opravdu dokážete se chovat k lidem láskyplně, jestli na to máte energii a sílu, jestli dokážete se chovat k lidem laskavě, jestli dokážete říct běžně někomu, že ho máte rádi, že ho rádi vidíte nebo že ho milujete. Jak moc máte v životě zastoupenou složku bezpodmínečné lásky? Jak moc umíte odpouštět? To jsou otázky, které je třeba si položit, abyste mohli sami zhodnotit, jak to ve vašem životě aktuálně vypadá a jak si stojíte na té vaší životní cestě a jestli není čas začít trošku jinak. A čtvrtá otázka, kterou lidem pokládám, je, jak často chcete něco změnit sami na sobě. Položte si otázku, kolikrát za poslední půl rok nebo rok jste začínali s dietou, nebo jste začínali běhat, nebo jste chtěli změnit účes, barvu vlasů. A položte si otázku, ať už najdete cokoliv, co se vázalo k nějaký změně sami na sobě, myslím teďko na té vnější složce, jestli se máte rádi, jestli se umíte přijmout tak, jak teď jste. Jestli se cítíte dobře ve vašem těle, anebo jestli jenom útrpně přežíváte ze dne na den a máte pocit, že když zhubnete, nebo slousnete, nebo začnete cvičit, nebo uběhnete 10 kilometrů, nebo změníte barvu vlasů, nebo účes, nebo si dojdete na plastickou operaci, nebo si necháte zvětšit ňadra. Jestli opravdu se budete cítit lépe, protože věci, které jsou z vnějšku, věci, které neproudí zevnitř, věci, které jenom rychle uspokojí nějakou vaší rychlou, chtivou potřebu, netrvají dlouho. Netrvají dlouho v tom smyslu, že vám dlouho nedají tu zpětnou pozitivní vazbu. Ten pocit, že jste spokojení, ten vyprchá. A pak zase zůstanete, možná o trochu pro vás dokonalejším těle, nebo s hezčími vlasy, nebo s hezčím oblečením. Ale budete tam stát a začnete se cítit zase špatně, protože každá droga, ať už to je alkohol, anebo droga jako taková, anebo cigarety, anebo nakupování, anebo plastické operace, každá droga, kterou začnete dělat proto, abyste se v tu danou chvíli rychle cítili lépe, vyprchá.
A potom, když vyprchá, tak tam zase zůstanete stát vy, odhalení sami se sebou, vnitřně jako nazí, a budete si znova pokládat otázku, proč se cítím špatně. Vždyť jsem udělala to a to, vždyť jsem udělal to a to, vždyť jsem docílil úspěchu, vždyť teď vypadám lépe. A najednou pochopíte, že tam uvnitř je třeba začít. Tam uvnitř, kde se ozývá hlas vaší duše. A tomu je úplně jedno, jací jste zvenku, pro ně je primární, jací jste uvnitř. Jestli dokážete tady a teď, tak jak jste se přijmout, přijmout, že tady a teď je to nejlepší verze vás, tak jak to teď umíte a tak jak jste doteď tvořili, a eventuálně začnete lépe. A pokud začnete a začnete právě teď jít po cestě prospěšného myšlení a snažit se opravdu s vděčností prožívat každý den a pozorovat s totální všímavostí každý okamžik ve vašem životě, tudíž pak nezbývá čas vaší mysli, aby opanovala vaše vědomí a podsouvala vám neustále, co bylo, co bude, co nebylo, co nebude, tak máte nakročeno k tomu najít plnohodnotné přítomné žití a hlavně vnitřní klid. A já vám na této cestě držím palce. Mějte se krásně.